No, já bych chtěl vidět důkaz, že to funguje, že když se hýbeš a zpíváš, takže se potom líp vykadíš. Máš nějakou osobní zkušenost? Já myslím, že mám velice osobní zkušenost. Hlasová rozcvička ti pomůže se lépe vysrat. S mojí kamarádkou s Renčou jsme přišli na to, že když děláš cvičení v rámci hlasové rozcvičky, kde je spoustu různých hlasových i dechových cvičení, tak tím velice aktivně probudíš tělo, aktivně dýcháš, používáš hlas a to podporuje trávení a tedy i peristaltiku, masíruješ vnitřní orgány. A takže jeden z benefitů, mě by to tedy jako vůbec nenapadlo, že jo, jako mladého kluka, je, že se prostě lépe vysadeš. A celkově tvůj metabolismus bude mnohem aktivnější a taky tě to samozřejmě sklidní a další věci. Se mě na to zeptej. A samozřejmě fyziologicky to funguje tak, že ta bránice takhle pracuje a tím, jak takhle pracuje, tak v momentě, kdy se ti vlastně vypoulí břicho ven, tak už to znamená, že se ti masírují ty vnitřní orgány, protože plíce tady nesahají. Jo, a tím, jak se ty plíce posouvají, tak oni masírují ty vnitřní orgány. Takže už to je jenom důkaz, když se hýbe břicho, když člověk dýchá. A vlastně s tím vůbec žádný problém nemám. Normálně jako chodím na záchod každý den a někdy dvakrát a ty taky ne, s tím nemáš problém.